Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Co se nám stalo, když jsme exekuovali obchod pro Ipsilonco v Brněnský, pro i Klerbo? Byli jsme velmi schopni třeba 60-70% firem z určitého segmentu se s náma chtělo bavit. My jsme se s nima setkali, no a co se nestalo? Z ničeho nebyly oportunity, nebyla tam ani jedna. Naopak jinde, konkrétně v bankovnictví a v telku, tam bylo složitější dostat se na schůzku, ale jakmile jsme na schůzce byli se správnýma lidma, tak nám tam skutečně oportunity na základě tvrdých kritérií, jako je budget, rozhodovací pravomoci, třeba i datum nasazení, kdyby to chtěli mít funkční. Tak nám tam sedělo a ty obchodní příležitosti nám vznikaly. Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Stáhněte si 3 checklisty, které vám pomohou prodat víc. Přihlašte se na online trénink Akcelerace B2B prodeje. Link najdete na mém webu a na mém blogu martinbednar.net. Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Dobrý den, vážení diváci, dobrý den, vážení posluchači. Rád bych vám pro dnešní rozhovor, pro dnešní podcast představil hosta jim Martin Mlčoch. Martin Mlčoch je B2B obchodní konzultant, který pracuje pro firmu SalesDoc. Martine, mohl bys prosím tě krátce představit sebe a SalesDoc? Určitě, moc ráda, děkuji za úvod. Tak já teda pracuji jako B2B obchodní konzultant v pražském SalesDocu. Co my děláme? My pomáháme jiným, většinou technologickým firmám s nastavením, s exekucí, se škálováním obchodu. Můžete si nás představit jako servisní firmu, jako konzultační firmu, možná jako agenturu. Částečně se snažíme nebo děláme relativně velkou škálu věcí, ale to gro jako takové, tak leží v jedné věci a to je vlastně zprediktivňování obchodu tak, aby firmy, které ten obchod mají a je to pro ně do jistý míry black box, tak aby vlastně se to proměnilo v to, že když v lednu strčí korunu do toho stroje, zainvestují do toho obchodu, tak aby viděli, jestli v tom prosinci vypadne 90 halířů anebo koruna 20. Rád bych ten dnešní rozhovor zaměřil na aktuální situaci po koronaviru, nebo právě situace je koronavirus. Spousta firem přišla o část, ať už menší nebo větší část svého prodeje a teďka najednou musí svoje úsilí zaměřit i mimo ty svoje perspektivní zákazníky. Musí prostě úplně překopat ten prodej a nasměrovat se do oblastí nebo k potenciálním zákazníkům, se kterými do té doby vůbec nebyli v kontaktu. Jak to začít dělat? Protože vidím, že spousta firem, spousta prodejců teďka makají jak šroubci. Ale ono to nějak nepřináší ovoce. Co ty na to jako B2B sales konzultant? Obchodník, který maká jak šroub a nepřináší to výsledky, jak se říká work hard and work smart, tak pokud tam je jenom teda ta jedna část a chybí to work smart, tak je potřeba s tím něco udělat. Není to tak dávno, co jsem slyšel už 100krát opakovanou poučku, že vlastně, co máš dělat, tak máš se soustředit na věci, kde máš tu největší přidanou hodnotu. A naopak tím pádem nedělat ty, kde ta přidaná hodnota je nízká. Co s těma věcma, kde ta přidaná hodnota je nízká, tak ty můžeš oddelegovat věci, můžeš ty věci zautomatizovat, anebo je prostě neděláš. A to je strašně důležitý třeba i u obchodníků. Já, když jsem pracoval ještě v jedné jiné společnosti v korporátu, tak byť vlastně jsme měli spoustu možností, spoustu nástrojů, které využívá, tak jsme byli odpovědní za vlastně úplně celý obchodní cyklus, který jsme si dělali úplně od začátku až vlastně po uzavírání obchodu. A to bylo něco, co bylo velmi náročné, protože jsme dělali aktivity, které měly obrovský rozdíly v té hodnotě pro tu firmu. A byli jsme nuceni vlastně dělat i věci, které by šly úplně jednoduše oddelegovat na třeba brigádníky, řeknu, nebo na lidi, kteří prostě nemají takovou obchodní zkušenost a kteří si tím naopak můžou projít.
Dám příklad, může to být klidně dneska jako hodně skloňovaný, nebo skoro lidé ho nemají rádi, cold calling. Pokud se budu bavit prostě jenom o tom, že potřebuju se s pár zákazníkama pobavit, jestli vůbec se chtějí bavit o nějakém tématu, tak přece není potřeba, aby to dělal seniorní obchodník, který má, nevím, pracuje za jaké peníze. No a pak to dám někomu, kdo tyhle ty zkušenosti nemá a kdo ty zkušenosti to může získat a postupně se v toho seniora stávat. Takže dvě věci, work hard, work smart. Je důležitý, aby si dneska jak obchodníci, tak i obchodní vedení uvědomilo, že obchodník má především prodávat. To jsem moc rád, že to říkáš, protože se setkávám často i s názory. Já přece mám obchodníka, tady má počítač, tady má telefon, tady má auto a zbytek je na něm, že jo? Je to přece obchodník. Co ty na to? Já mám tu tendenci, nebo i chybu bych řekl, že občas pro stromy nevidím les. Mám velké zaměření na detail, ale občas ten detail vlastně nepomáhá tomu celku. Nepomáhá mi dostat se k tomu v obchodu. Klasická otázka je, hele Martine, je to, co ti nejdřív pomůže k penězům, co firmě nejdřív pomůže k penězům, co nás tam dovede, nebo to jsou nějaké dílčí aktivity, které jsou třeba fajn, ale přitom nejsou tolik prioritní. To znamená, já se snažím vlastně sám sebe koučovat otázkama. To znamená, jinými slovy, já vlastně nepotřebuji radu a nikdo nepotřebuje radu. Myslím si, že co potřebujeme, tak to jsou správné otázky, které si pokládáme a které nás vlastně vedou k tomu, co teda dělat nebo co naopak nedělat. Představ si prosím situaci, že já jsem tvůj zákazník, jsem obchodní manažer firmy, která ztratila v průběhu koronaviru 50% svého obratu. Co bys mě doporučoval, co mám teďka dělat v této situaci? Co mám udělat jako první? Ale v první řadě, pokud jsi obchodní manažer, tak máš asi pracuješ s nějakými obchodníky. Dost pravděpodobně, třeba, dejme tomu, vezmu průzkum Harvard Business Review několik let nazpátek, tak bylo prokázáno, že čeho se obchodníci nejvíc bojí, co je pro ně nejméně oblíbená činnost, tak je to akvizice vlastně v té prvotní formě. To znamená kontaktování, prospektování zákazníků. To znamená, ty vlastně na první dobro potřebuješ zjistit, kdo z těch tvojich, dejme tomu, account manažerů je vůbec jako ochotný si volat s nějakým zákazníkem, schánět nové zákazníky. Protože je dost třeba možné, že oni k tomu motivací být nebudou, nebude se jim to líbit a podle toho budou i na ty zákazníky znít v tom telefonu. Budou to brát jako nutné zlo. Pak mi napadá ještě několik bodů, které bych tam doplnil, protože ano, pokud ti začnou ubývat obchody, tak se začne zvyšovat logicky tlak na uzavření alespoň toho něčeho. To znamená, ty jako manažer a popřípadě i ty jako obchodník budeš přemýšlet, že když nemáš té pipeline 10 oportunit, ale jenom 2 oportunity, tak to prostě musí za každou cenu dopadnout, protože ten plán musí splnit, když ne na 100, tak aspoň na 60%, protože jinak nebude provize. No co to znamená? Ty jakmile začneš s těmi svými zákazníky jednat z pozice, že musíš, tak to bude na sílu. Ty zákazníci to vycítí a je dost dobře možné, že buď tě stáhnou na ceně, nebo možná v tom horším případě to prostě vůbec nedopadne. Oni lidi rádi nakupují, ale jsou neradi, když jim prodáváno. Napadá mi ještě 2 body k tomu. Když už teda to oslavení nastává a když už teda se ti obchodníci rozhodnou, že budou oslovovat nové, tak bohužel bývá nekonzistentní, takové namátkové, nekoordinované. Ono, jak jsem říkal ten předchozí bod, tak pokud já teda skutečně si uvědomím, že potřebuji začít oslovat i ty nové zákazníky, že potřebuji diverzifikovat, tak je to většinou takovým jako hurá náletem. Co si pod tím představu, tak to je prostě to, že se zjistí, hele, něco je špatně, máme tady, nemáme oportunity, nemáme schůzky, nejsou prostě aktivity, které by tam měly být, tak teda hurá do terénu. No a ti obchodníci, ty se prostě chytají jako stébla. V té chvíli začnou všude šmejdit, přemýšlet, které teda jako zákazníky by mohli oslovit. A bude to takovou jako náletovou formou, který bych se strašně bál, protože můžu dělat jako víc škody než užitku. No a poslední bod, co mi teďka k tomu napadá, když se stal, tak už když to je to teda nakonec koordinovaný, konzistentní a tak, tak se ještě úplně v klidu může stát, že vlastně ta obchodní strategie není třeba správně určená a ty budeš komunikovat na nesprávnou skupinu zákazníků,
po případě třeba nesprávnou hodnotu jim budeš vysvětlovat toho produktu, na co oni neuslyší. Zase příklad, vezme si prostě jednoho rozhodovatele, tím rozhodovatelem třeba bude finanční ředitel, bude to takový ten prostě držgrešle, který ještě v této chvíli má prostě v té firmě navrch, protože musí přece opatrně, musí šetřit. A ty mu budeš vysvětlovat, jak může být úžasný, když prostě za půl roku s vaším softwarem budu schopni prostě zjednodušit nějaké procesy a automatizovat něco ve výrobě. Tak on nad Code Value Proposition absolutně neuslyší, protože jediné, co ho zajímá, tak jestli s tím teďka ušetří peníze. A protože s tím teďka peníze neušetří, tak mu to prostě neprodáš. To znamená, všechny tyhle body je vlastně nutné vzít v úvahu ve chvíli, kdy se rozmýšlíš nad tím, že chceš oslovit ty nové zákazníky a je potřeba to udělat de facto na ten správný počet zákazníků. Nebát se toho, že tam musí být určitá skupina, určitá masa, protože ta akvizice to je čistá statistika. Ty to můžeš dělat sebelíp, ale pokud to uděláš jenom na dva zákazníky, tak ti z toho prostě nic nevyjde. Musíš to na desítky, možná na stovky, možná na tisíce, záleží, jak máš složitý obchodní cyklus a tak. Na stovky, na tisíce zákazníků a je nutné to dělat chytře. Určitě nenáletovou formou, takovou tou, že rozpošleš nějaké e-maily, které prostě najdeš adresy někde v databázi, teďka to tam jako pošleš na zdařbuch. Možná jste už někde slyšeli někdo strategii spray and pray, takové to jako nasprejovat a modlit se, jako že to vyjde. No on občas něco vyjde, ale možná taky vyjde to, že někdo napíše kvůli GDPR. Ale jde mě spíš o to, co dělat teďka, abych se dostal ještě jinam, kde ani ty reference nemám, protože vidím, že v IT, bych řekl v prostředí, kde se pohybují lidi řádově do 35, 40, po případě v salesu, je lidí na LinkedIn skutečně hodně. V momentě, kdy prodávám strojní zařízení, v momentě, kdy i když třeba prodávám farma, tak těch mých potenciálních zákazníků na LinkedIn ještě tolik není. A pokud tam už jsou a mají tam profil, tak tam stejně chodí tak řádově jednou za půl roku, anebo tehdy, když si hledají novou práci. A rozhodně to nepoužívají jako sociální síť. Čili ta moje otázka je, jak vlastně pracovat se segmentací, jak vlastně uchopit segmentaci potenciálního trhu, abych tam mohl svoje prodejce poslat. Na první dobrou ti řeknu, že já nejsem ani ve strojeřině, ani ve farmě. A já skutečně ten LinkedIn je pro mě absolutně hlavní kanál, kde vlastně získám ty lidi, kde získám informace o rozhodovatelích, o firmách a podobně. První, co bych si vlastně řekl, pokud budu vést obchodní tým a budu chtít jít na nové firmy, kde vlastně ještě teďka nejsem, tak já bych si skutečně vzal vlastně k ruce ten LinkedIn. Byť třeba řekněme, že tam nebudu mít všechny lidi. To je naprosto legitimní poznámka. Co bych udělal, tak já bych si k tomu sedl. Pokud jsem ještě nevyužíval Sales Navigátora, tak bych si ho aktivoval na měsíc zdarma. A řekl bych si tak, teďka hodinu, já tady budu na Sales Navigátoru si vyhledávat. A já bych si vyhledával, nebo to vyhledávání nastavoval tak, abych vlastně v tom vyhledávání viděl firmy, kteří jsou mými nejlepšími zákazníky. To znamená vlastně ještě možná jeden krok předtím zmíním. Já na první dobrou bych si chtěl uvědomit, s kterýma zákazníkama se mi spolupracuje nejlépe. To jsou ti, kteří nejlépe platí a se kterýma nejsou žádný problémy. Tyhle si zákazníky, po případě, kteří teda o mě hezky mluví, což už je úplně to nejlepší optimum. Tyhle si zákazníky já bych začal na tom LinkedInu vyfiltrovávat podle nejrůznějších kritérií, jako je třeba velikost firmy, obor. Určitě bych využil takzvaný Boolean Search, to znamená do toho vyhledávacího políčka já si vlastně můžu napsat termíny, já ty jdu zvek a použít and, or, anebo not, což jsou vlastně logické spojky a tím si vyfiltrovat firmy, které tam chci nebo nechci. Například chci tam firmy jenom z Prahy, tak tam napíšu Prague, or Praha, or Prague. A tím pádem si najdu firmy, které budou jenom z Prahy. Nebo naopak chci firmy, které právě z Prahy nejsou. To znamená, píšu not Prague. Určitě Boolean Search píše se to B-O-O-Lean. Jo, jenom... Tohle se může pomoct. Martine, používáš ty sám ten Sales Navigator? Používám. Samozřejmě.
Ne, já se ptám proto, protože tam mně připadá, že v rámci Sales Navigátoru já nepotřebuju používat jako ty boolovské operátory, protože mám x krabiček nebo x boxíků s jednotlivýma jako parametrama a já si jenom odškrtávám, který chci, aby mi je platili. Ony mi tím pádem platí jako kdyby všechny, jako přes end. A když chci, aby nějaký neplatilo, tak na to kliknu dvakrát a je to potom jakože takový to not, jo? Ale vůbec nemusím pracovat s těma operátorama jako takovýma. Zajímavé, že to říkáš. Já s tebou souhlasím, pokud by ty údaje byly správné. Vzhledem k Aha. tomu, že ty údaje o sobě vyplňují lidé, a tím pádem to ne vždycky třeba vyplní správně, tak ta šance, že ty údaje jsou dobře, je zhruba 70%. A tím myslím, ať už ve smyslu, že ti tam ty kontakty propadnou, anebo naopak se ti některé nezobrazí. Jinými slovy, ty se nevědomky okrádáš o 30% firem, které se ti nezobrazí a které by potenciálně tam mohly spadnout, a nebo naopak o firmy, které ti tam spadnou a přitom by tam být neměly. Mně 30% přijde opravdu hodně, bohužel ne každý to ví a vlastně historicky tohle bylo ještě výrazně horší. Ten se postupně dostává přes tohle ty nepřesnosti, ale pořád je to v desítkách procent. Takže já, když vlastně to vyhledávání, nebo já, když to vyhledávání u nás děláme, tak ho děláme skutečně přes ten boolean a naopak ty filtříky, jako je třeba seniorita, nebo třeba pozice ve firmě, jestli někdo dělá business development nebo sales, no tam jsem velmi opatrný, protože bohužel ty LinkedIn ty data od těch lidí nevyčte precizně, anebo jsou prostě nepřesná. Jo, s tím s tebou naprosto souhlasím. Moje právě zkušenost je díky za tady tenhle vhled, protože se mi osvětlil ten rozdíl, ke kterému já jsem sám přišel, že když jsem si zaškrtl to políčko sales, jakože chci, aby byli lidi z prodeje, tak mě to vyhodilo nějakou množinu, dejme tomu nějakých 1000 lidí, ale když jsem to slovo sales zadal do jako klíčové slovo do vyhledávání, tak mě to vyhodilo mnohem víc, já nevím, třeba dokonce 2 nebo 3 tisíce lidí. Jo? Takže v tomhle jako rozhodně s tebou souhlasím. Za mě vlastně první věc, co jako manažer chci udělat, tak já si chci vyzkoušet, jak to vyhledání vůbec funguje. Já ho nebudu dělat, to bude za mě dělat někdo jiný, to je to delegování. Ale já tomu potřebuji rozumět a potřebuji být schopný vlastně si takhle odfiltrovat ty firmy nebo ty rozhodovatele, kteří jsou pro mě zajímaví. Já to neudělám jinak, než tím, že si to vlastně sám budu zkoušet takovou iterací. Mimochodem, ta iterace, ta funguje velmi dobře tak, že já vlastně nejprve si zadám určitá vyhrávací kritéria. Teďka mi to ukáže určité firmy. Já vidím, jestli to mi to hází firmy, které jsou právě těmi mými dobrými zákazníky, respektive vůbec, jestli jsou nimi zákazníky. Postupně to vyhledávání zpřesňuji. A ve chvíli, kdy je dostatečně přesné, tak já si rozkliknu třeba 5-10 firm a skutečně se na ně podívám a koukám se třeba na popis, co tam o sobě píšou. Nebo to samé platí u těch lidí. Dívám se na popis, co o sobě píšou v té hlavičce, v tom LinkedInovém profilu a tak. A vlastně tohle to mi dá zase zprávu, protože já vidím, jestli ten člověk je pro mě relevantní nebo není. A on tam o sobě něco píše. Tak si říkám, hele, tak tohle, co on tady o sobě píše, to můžu přidat do toho vyhledávání, protože je pravděpodobný, že to o sobě třeba budou psát i ti ostatní. A vyzkouším to. Nebo naopak, člověka, kterého tam nechci, protože vím, že to není můj decision maker, ale přitom do toho vyhledávání propadnu, tak hledám nějaké znaky, které mi řeknou, hele, tak když vlastně tam dám not a tohle to konkrétní, tak tyhle lidi se mi tam zobrazovat nebudou. Já vlastně takhle zprecizňuji to hledání, což je jako postupný proces. No a ve chvíli, kdy jich mám jako, než se dostanu na nějakou určitou hladinu, protože nikdy to nebude stoprocentní, to v žádném případě, tak vlastně s tím začnu pracovat dál. Určitě souhlasím, já sám LinkedIn a zvlášť ten Sales Navigator používám a jsem překvapený, kolik i různých tradičních firm tam je. Pravda, třeba se staršími údaji, není tam hodně lidí, ale i různé strojírny a tak dále. Prostě jsou tam i výrobci zemědělských krmiv a tak dále, takže jsou tam i firmy v hodně tradičních oborech. Mohl bys mě, Martine, to, co říkáš, ilustrovat na nějakém konkrétním případě? Přesně tak, jak jsi říkal, covidová krize, teďka k tomu nějaké firmní strategie, kdy my v SalesDocu míříme na trošku jiný set firm, než jsme mířili třeba před rokem. Konkrétně se nás představte vlastně úplně stejně, jako jestli znáte nějakou IT servisní organizaci. IT servisní organizace, to znamená, že vyvíjí software na míru, je to její gro,
tak ty chtějí fungovat tak, že se vlastně napojí na několik velkých zákazníků, se kterými dlouhodobě pracují. Jde o to, že takováhle IT servisní organizace má určitou přidanou hodnotu, velmi specifickou oblast, umí velmi, velmi dobře. A pokud by si je chtěl někdo koupit, respektive udělat jako interní tým, tak se mu to pravděpodobně buď nepovede, nebo to bude pro ně příliš drahé. Proto tyhle ty organizace existují a proto se jim může dařit. Co tahle organizace určitě nechce, tak nechce mít desítky nebo stovky zákazníků, pro které bude dělat nějaké mini zakázky, kde vlastně se k té svojí specializaci ani nedostane. Naopak míří na ty velké. A to, aby se dostala na ty velké, tak nejprve se musí dostat vlastně k těm de facto menším zakázkám, aby, dejme tomu, jedna z těch 10 menších zákazek se právě projevila nakonec tu velkou. My to děláme úplně stejně. Míříme na nějaký set firem, středních, větších technologických firem, které mají velký růstový potenciál, které chtějí růst, vědí, proč chtějí růst. Ty kritéria jsou taková, že víme, že chtějí růst dokonce třeba o nějaké konkrétní desítky procent v nějakém konkrétním čase. A je to něčím podloženo, protože ta firma takhle roste třeba už 3 roky a teďka vědí, že kdyby to měli vlastně táhnout stejným způsobem, tak už to nejde. Ono z těch malých čísel se roste relativně rychle, relativně jednoduše. Jakmile se dostanete na čísla ve stovkách milionů nebo v miliardách, tak tam ten třeba 40-50% růst, ten je jako daleko, daleko složitější. Co vlastně, jakým způsobem my tyhle ty firmy hledáme? My jsme se učili určitá kritéria pro takzvaný tier 1 segment. Ty firmy si rozděláváme právě do toho, aby jsme měli jenom určitý počet těch firm vlastně v tom našem segmentu, v tom našem košíčku, které, řekněme, budou těmi, se kterými, na kterých vlastně chceme splnit ten plán na příští rok, na rok 2021. My jsme si vlastně určili, že takovýhle firm si chceme vzít zhruba 25-30. A přistoupili jsme k tomu tak, že vytvořili jsme se určitých kritérií, například podle tržeb, dále podle oboru podnikání, podle toho, jestli ty firmy mají velký počet obchodníků. Vytvořili jsme se vlastně set nějakých 5, 6, 7 kritérií, díky kterým jsme právě přes LinkedIn byli schopni vyfiltrovat nějakých 200-250 firm. A následně jsme to začali zužovat. Vlastně na první dobrou jsme z toho odfiltrovali některé firmy, které nám tam nedávaly smysl, protože to vidíte na první pohled. Oni tam propadnou třeba právě kvůli tomu LinkedIn filtrování, kdy se tváří jako relevantní, tam příklad budou to nějaký IT velkodistribuční společnosti. To firmy tady mají velké obraty, ale de facto nepatří do té naší cílové skupiny. Takže ty vlastně vidíte hnedka, to jsou firmy, které tam nezapadají. A dále vlastně si ty firmy začnete třídit, například podle toho, z našeho pohledu, jestli jsou rostoucí. To znamená jenom ta výše tržeb a koukáme třeba na to, jestli ty tržby mají rostoucí a o kolik každý ten jeden rok. A vzhledem tomu, že naše kritérium je, že chceme pracovat s těmi rostoucími firmami, protože to jsou firmy, které jsou ochotny zaplatit vlastně za to, že ten růst bude dále pokračovat, mají ten prorůstový mindset, tak koukáme na firmy, které vlastně každý rok na těch tržbách nabírali zhruba 20% nebo více. Když mluvíš o tom, že se díváš na tržby, na růst tržeb té dané firmy, to na LinkedIn není, že jo? Odkud čerpáš? Ano, ano. Chodíš na rejstřík, nebo používáš Merck, nebo používáš nějakou jinou databázi? Používáme k tomu Merck. Oni jsou nějaké vlastně databáze, které, jestli to správně vím, čerpají vlastně ze stejných zdrojů jako Merck. My Merku hodně důvěřujeme a tohle to vlastně už není moje činnost, ale právě to ta činnost, kterou delegujeme na analytiky u nás v týmu, kteří jsou schopni postavit výstupy a může to být jednoduchý výstup v Excelu, pokud je to plánování jednou za rok, anebo to může být výstup třeba i klidně nějakém business intelligence nástroji. Mm-hmm. Takže ano, tak aby vlastně pro mě jako obchodníka nebo obchodního manažera byla prostě jednoduchá tabulka, podle které se vlastně jednoduše můžu rozhodnout, které firmy chci a které nechci. Tak to máme, aspoň kdybych měl sumarizovat to, co jsem si vzal z té tvé poslední odpovědi, pokud potřebuju rychle narůst obrat, tak se podívám, jaký parametry mají ti mý dobří zákazníci a hledám firmy, které splňují ty samé parametry. To znamená ty, které jsou jim podobné.
OK, to je velmi dobrá logika, to se mi líbí, ale teďka co, když mi to nestačí a já najednou zjistím, že potřebuju vykročit někam jinam? Můžeš upřesnit otázku? No, zjistil jsem, že tímhle filtrem já jsem si vyfiltroval nějaký firmy, ale vím, že součet oportunit, který tam mám, je řádově dvojnásobek té mezery nebo toho gapu, který já potřebuju vyrovnat. A to mi s tou pravděpodobností nějak jako nejde dohromady. Já vím, že prostě i tak je, i když je to dvojnásobek, tak jako když já je oslovím, část z nich se mnou vůbec nebude se chtít ani setkat, část se mnou setká a tak dále a tak dále. A vím, že tyhle firmy mi zaplní, dejme tomu, jenom 20-30% toho gapu a já potřebuju získat víc. To znamená, jak to rozšířit dál mimo ty podobné firmy. V první chvíli si asi musím uvědomit, že nevím, že nevím. Dunning-Kruger efekt. Já ještě nevím, které firmy vlastně budou slyšet na moji nabídku, na hodnotu vlastně mýho servisu, mého produktu. A já to vlastně nezjistím, pokud budu brainstormovat s týmem, pokud si budu vytvářet value proposition někde na whiteboardu, já to zjistím a ověřím jenom jednou věcí a to je, že půjdu na trh, z kůží na trh. A jak to udělat? Já bych k tomu přistoupil asi AB testování. Vzal bych si několik segmentů, které si vytipuju jako nejzajímavější. To znamená, dám příklad. Chci se dostat, já nevím, dělám s firmama, který je historiařinu, tak a chci se rozšířit vlastně úplně po centru, protože si řeknu, ten náš nástroj softwarový, ten vlastně by mohl pomáhat prakticky komukoliv, protože to upotřebení, ta automatizace, kterou to umožňuje, tak je jako velmi, velmi obecná. No to je sice krásná myšlenka, ale můžeme to naopak jako zabít, protože já vlastně, když řeknu, můj zákazník může být kdokoliv, tak naopak nejsem schopný vlastně to segmentovat, prioritizovat a tím pádem vlastně nejsem schopný jako říct, kde ty peníze jsou blíž a jaké ty oportunity bych měl upřednostňovat. Jak tohle to zpřesnit a jak jít za těma správnýma zákazníkama? Já bych si vytipoval několik segmentů, které se mi zdají jako nejrozumější. Pokud skutečně nejsem schopný na základě žádných tvrdých dat říct, tak prostě to bude na základě měkkých dat, na základě domněnek, které si budu ověřovat na ten trh. A já si takhle můžu vzít prostě třeba dva segmenty, můžu si vzít klidně čtyři. Do každé bych dal třeba, dejme tomu, 20, 30, nějakých desítek firem, které se mi zdají jako nejzajímavější, se kterými bych se chtěl třeba pobavit. Zase můžeme být zpětně u těch referencí. Určitě si tam dám radši firmu, kde třeba vím, že se jednodušeji budu schopný s nějakým člověkem z té firmy pobavit. A šel bych vlastně za těma firmama. A neptal bych se jich, jestli se jim to líbí. To v žádném případě, protože oni pravděpodobně, oni mě nebudou chtít urazit, zvlášť když mi jako dostanu doporučení. Budu říkat, jo, to je jako fajn. Já bych si jich prostě ptal, jestli to chtějí koupit. Zjišťoval bych vlastně, co v minulosti řešili, jaké problematiky řešili, jestli se s něčím setkávali. Jestli už nějaký problém měli, tak jakým způsobem vlastně na ten problém reagovali, jestli ten problém byl takový, že je sice naštval, ale vlastně jako to ničemu nevadilo, anebo jestli naopak to byl problém, který je stojí jeden nebo dva mendeje týdně, kdy jich lidi na tom prostě musí pracovat. A na základě toho teprve bych si dělal obrázek vlastně o tom, jaký ten segment je správný, respektive na jaký segment se teda do budoucna zaměřit. Takže já prostě pokud ty informace nemám, tak já se musím začít ověřovat přímo na tom trhu, přímo u těch zákazníků. A jediné co, tak si musím dát pozor na to, aby to nebylo nahodilé, ale abych to vlastně rozpadnul do nějakých kategorií, abych prostě věděl, že tady chci oslovit 20 firm z té kategorie, 20 z jiné. A to bude potom, když to skutečně udělám, tak si to interně vyhodnotit. Zase to interní vyhodnocení může být úplně klidně takové, že já jsem schopný, dám příklad, se dostávat na schůzky třeba s výrobníma firmama. Jo, strojaři mi jdou, tam máme zákazníky, asi nemá výrobní, třeba s automotive firmama se budou dostávat úplně v pohodě na schůzky. To se nám stalo, když jsme exekuovali obchod pro Ypsilonco brněnský, pro i Klerbo. Byli jsme velmi schopni třeba 60-70% firem z určitého segmentu se s náma chtělo bavit. My jsme se s nima setkali, no a co se nestalo? Z ničeho nebyly oportunity, nebyla tam ani jedna. Naopak jinde, konkrétně v bankovnictví a v telku,
Tam bylo složitější dostat se na schůzku, ale jakmile jsme na schůzce byli se správnýma lidma, tak nám tam skutečně oportunity na základě tvrdých kritérií, jako je budget, rozhodovací pravomoci, třeba i datum nasazení, kdyby to chtěli mít funkční, tak nám tam sedělo a ty obchodní příležitosti nám vznikaly. No a když jsme se vlastně na to naspátek podívali, tak teprve jsme vlastně viděli jakoby ten rozdíl, protože do té doby jsme to vnímali jako nějaký set zákazníků, kde vznikaly určité schůzky, protože jsme zavolali 10, tak s jedním jsme se jako sešli, pak teda jako v kůlku jsme jako šli do té oportunity a pak něco šlo směrem k tomu dílu. A teprve potom, když jsme si dělali tu retrospektivu, tak jsme zjistili, že vlastně ty oportunity byly teda jenom s určitým segmentem. Takže jestli ti dobře rozumím, tak ty říkáš, že když už potřebuju vykročit mimo ten svůj segment, kde už jsem úspěšný, tak nemám to zkoušet tak jako plošně, ale spíš si vydefinovat několik dalších úzkých segmentů a ty postupně oslovovat, vytvářet si hypotézy a ty si ověřovat, anebo dokonce ty segmenty srovnávat. Jo, je to tak? Jo, možná bych ti doplnil, já bych se nebál toho slova plošně ve smyslu, že jdu tady na nějaký trh a teďka prostě z toho trhu si jako vyberu firmy, které oslovím, čili asi bych to klidně nazval plošným oslovením, nicméně úplně ve stejnou chvíli musím být schopný ty firmy nějakým způsobem umět rozstřídit, anebo minimálně pokud už to plošné oslovení proběhne, když udělám vlastně tu chybu, že to dopředu neudělám, nebo se to třeba neuvědomím, tak být vlastně schopný si potom sednout a minimálně udělat tu retrospektivu a kouknout se na ty firmy, hele, kam jsme skutečně byli schopni jako dostat se k té diskuzi o tom, že to koupí a kde to bylo jenom prostě pro ně nice to have a nikdy jsme se tam o biznesu skutečně bavit nedokázali. Znamená vyhodnotit si to a ne na základě jedné schůzky, protože na základě jedné schůzky vůbec nic nezjistím, ale těch schůzek mít třeba 10-20 a pak teprve si to vyhodnocení udělat. Nebýt vlastně pod tou přikrývkou, jenom se nesnažit nad tím přemýšlet, hele, tady jako řešíme jednu oportunitu a vznikla, nevznikla a teďka jako jak to bude, ale mě nad tím přemýšlet strategicky a vlastně si to přehrá potom zpětně, co se to 2 nebo třeba 3 měsíce stalo. Takže co jsme spolu teďka probrali, bylo, jak si nadefinovat ten svůj cílový segment, aby ho byl schopen oslovit, nebo aby byl schopen oslovit další firmy, kromě těch, kteří už se mnou pracují. Jakým způsobem si nadefinovat ty další segmenty, ty možná sekundární, nebo ty, který můžu oslovit taky. To je super, díky za to. Na základě tvých zkušeností, když pracuješ s firmama, se zákazníkama, co dál by si mě nebo potenciálnímu zákazníkovi doporučil, co dělat nebo co naopak nedělat, když si takhle vydefinuje ty trhy a začne tam posílat svoje prodejce, ty začnou se vracet z daty z trhu, co funguje, co nefunguje, co dál? Tak co není CRM, to neexistuje. Jeden ze základních obchodních principů. Určitě bych si dal bacha na přílišnou komplikovanost. Tady, jak vlastně se o tom povídáme a jak ti to tady říkám, ono to může znít jako strašně sofistikovaně a že potřebuješ tady mít x kritérií a všechno si to třídit. De facto, že z toho je vlastně určitá jako analytická práce. No, do jisté míry je, ale pořád je to obchodníčina. A je nutný to brát, řekl bych, v nějaké mase. Není prostě dost dobře možné dělat zkratkovitá jednání, zkratkovitá vyhodnocení na základě prostě třeba několika meetingů, na základě několika telefonátů. Je potřeba tomu dát trošku čas, trošku prostor. Určitě bych se nad tím zamýšlel též tak, že to nemá dělat jediný obchodník. Minimálně bych chtěl, aby to dělali 2 nebo 3 obchodníci de facto jednu a tu samou věc nebo velmi podobnou. Z toho důvodu, aby dokázal eliminovat to riziko, že vlastně tu chybu, že to třeba nebude fungovat, tak je chyba toho obchodníka, protože se na to necítí, protože není dostatečně schopný nebo má k tomu nějakou i dispozici. A naopak, abych prostě tohle to riziko eliminoval. AB testování jsme zmiňovali, tam se k tomu krátce vrátím. To znamená, když de facto si vezmu třeba segment, dejme tomu, už budu mít zjištěno, že mám, že chci mířit na firmy, které dělají třeba tu strojařinu, a teďka se najdu 50 firm, které mi přijdou jako zajímaví zákazníci. A já budu přemýšlet, jestli se mám s nima bavit radši o hodnotě A anebo hodnotě B. Hodnota A bude, že jim dokážu zautomatizovat nějakou manuální věc a tím pádem ušetřit čas.
A ta hodnota boje bude, že jim dokážu zvýšit kvalitu nějakého procesu. Ono vlastně tím svým softwarem, který já jsem třeba vyvinul, který jim prodávám, tak dělám obě dvě věci najednou. Ale je důležité, jaký způsobem to tím komunikuju. Já když se vezmu těch 25 firem, tak já si krásně můžu vlastně připravit nějaké texty, anebo i do telefonu to vlastně budu říkat takovým způsobem, že s 25 lidma budu dávat důraz, retoriku na tu hodnotu A a s 25 lidma na tu hodnotu B. A teprve potom, co vlastně tohle mi projde, tak já si dělám zase vyhodnocení a uvidím, že třeba z té skupiny A jsem se dostal do dalšího kolečka s 15 lidma. No a z té skupiny B třeba jenom z 10. Zdá se to jako relativně malý rozdíl, ale když si uvědomím to, že z té skupiny A jsem měl vlastně o 50% větší úspěšnost, tak je to sakra velký rozdíl ve smyslu toho, jak jsem potom produktivní, jak rychle se dostanu na ty zkusky, jak rychle to dostanu do dalšího kola. A co udělám, úplně jednoduchá úprava, už prostě budu komunikovat jen tu hodnotu A. Zmínil jsi taky CRM, že co není v CRM, neexistuje. Někdy jsem dokonce četl, že nejpoužívanější CRM systém v České republice je Excel. Čili předpokládejme, že mám Excel a uvažuju o zavedení CRM. Co mi k tomu jako odborník řekneš? Jako co mi přinese za A? První otázka, co mi CRM přinese navíc? A za B, podle jakých kritérií si mám CRM vybrat? Tak jako odborník ti řeknu, jak říkáš, Excel není CRM. Skutečně není a určitě je lepší zaznamená to aspoň někde, než nikde. Nicméně i firma, která je absolutně v počátcích, ještě nemá například žádné zákazníky, tak si myslím, že správné, aby to CRM-ko nasadili. Určitě nemluvím o firmě, která bude mít jednoho klienta. Tam si dokážu představit, že se to dá řídit nějakými projektovými nástroji, ale pokud se bude o firmě, která míří na nějaké aspoň desítky třeba zákazníků, tak to CRM-ko 100% dává smysl. Jeden příklad za všechny, pokud se bavíme o té akvizici, CRM-ko mi dneska může pomoct v tom, že já nemusím vlastně kvůli e-mailům chodit do mailboxu, ale vlastně všechny e-maily řeším přímo z toho CRM-ka. To je nádherná věc kvůli tomu, že mi nic neuteče, nestane se mi, že bych něco opomněl. A vlastně všechny příchozí e-maily okamžitě vidím v tom CRM-ku. Má to několik vlastně potom dopadů. Mně se zlepšuje produktivita, protože já vlastně nemusím mít nástroje, nemusím sledovat ještě něco jiného a vlastně to důležité vidím hnedka v tom jednom. Za druhé, já vlastně můžu, díky tomu, že tam ten e-mail s tím mám prolinkovaný, tak jsem třeba schopný na ty e-maily rovnou odpovídat a nejenom tak, jako že začnu někde klepat, ale pokud jsem chytrý, tak ty odpovědi budou nějakým způsobem konzistentní. Většinou mi jenom napíše, ano, mám zájem, anebo třeba ne, nemám zájem, tak já si na to můžu připravit jednoduché předlohy e-mailové a potom je tam jenom klepnou a vlastně de facto třeba během 10-15 minut před obědem napsat takovýhle způsobem třeba 30 e-mailů. A za třetí, to je ta automatizace e-mailové sekvence. Asi všichni víme, kolik máme e-mailů přečtených a nepřečtených mailboxů, kolik jich vlastně denně chodí. A jakým způsobem dneska vlastně vůbec s tím mailboxem zacházíme. Vaši zákazníci nejsou vůbec jiní. Naopak, pokud píšete lidem na C-levelu, tak těch e-mailů denně dostávají třeba hodně přes 100. No a oni vlastně, to je hrozně zajímavá věc, mi přijde, oni kolikrát, i když dostanou e-mail, který je pro ně zajímavý a má pro ně hodnotu, tak na něj třeba nejprve neodpoví. Já jsem se už o tom s několika lidma bavil a velmi často se opakoval odpověď, že oni vlastně zkouší toho obchodníka, jakou má vytrvalost, jakou má výdrž. Jestli napíše opravdu jenom ten jeden e-mail, který je třeba super napsaný, dává smysl, oni by to třeba i využili. Ale vědí, že když ten obchodník se znovu neozve, tak je jenom takové to, jako, že foukne vítr, ale je to pryč. A tím pádem, kdyby oni s ním měli řešit nějaký projekt třeba za miliony korun, tak by se prostě báli toho, že ten obchodník je nechá ve štychu, že to prostě nedotáhne do konce. Versus to, kdy já si napíšu e-mail, pošlu ho zákazníkovi a on, když mi do týdne nenapíše, tak mu automaticky vlastně ode mě dojde druhý e-mail. Nebo říkat, minule jsem se s váma snažil spojit ve věci té a té, vím, že firmy jako vy řeší problematiky takové a takové a chtěl bych se zeptat, jestli si k tomu můžeme zavolat. Může ve vší slušnosti, ve vší počestnosti píšu ten e-mail tak, aby nebyl jakýmkoliv způsobem nátlakový,
ale zároveň dávám jasně vědět, že ten zákazník pro mě není jenom jeden z mnoha, jeden z tisíce a je mi vlastně úplně jedno, jestli ho získáme nebo ne. Ale naopak pro mě je velmi důležité, abych s tím člověkem navázal tu komunikaci. Jedno vlastně číslo, co mi k tomu napadá, ten počet vlastně kontaktů, takových těch, říká se tomu touches, abych já se spojil s nějakým decision makerem, tak je dneska v průměru 6,8. To znamená, že pokud mám studeného člověka, kterého neznám a chci se s ním začít bavit o obchodě, tak se ho 6,8krát musím dotknout, musím dělat 6,8 hovorů, 6,8 e-mailů mu napsat, 6,8krát e-mail mu napsat, abych se s ním začal vůbec bavit. Tak Martine, představ si prosím tě situaci. Jsem teda prodejní manažer firmy, která na našem trhu funguje už desítky let. Možná dokonce 20, možná 30 let, jestli je to možný. Naší firmou prošlo desítky prodejců. V rámci České republiky, Československa jsme spolupracovali s X firmama. Za posledních 5 let jsme spolupracovali pouze s nějakým množstvím firm. A z nich nám teďka polovina odešla, že jo, díky covidu, protože najednou nemají peníze, bojí se investovat a tak dál. Co mám dělat jako firma v tom tradičním odvětví, v tom tradičním biznesu? Já si tu otázku překládám pro sebe a teďka si představuji, že jsem v obchodní takovéhle firmy. Koho teda mám jako kontaktovat? Kde brát ty nové lídy, tak, pokud přesně. Ty stávající? Když říkám stávající, tak úplně na první pohled ještě se zamyslím, protože já mám ten set zákazníků a zamyslel bych se nad tím, jestli přece jenom vlastně u těch stávajících není někde možnost upsell nebo crosssellu. To, že mi nějací zákazníci vypadli, neznamená, že se všem nedaří plošně. Je naopak možné, že budou nějací zákazníci, kteří třeba využijou nějakou naši službu a můžou využít toho víc. Stejně tak bych se zamýšlel, kromě stávajících, nad bývalýma zákazníkama. To znamená, my jsme tam třeba udělali nějaký projekt, pak jsme se rozešli, tak jak mají teďka potřeby, spolupracuju s někým jiným, v jaký jsou situaci. Dál bych se vlastně zamýšlel a teďka si představuju firmu, která dělá nějaký servis, software as service, tak bych se podíval vlastně na zákazníky, kteří mi odešli, nějaký churn rate, tomu říká, kteří, když se byli mými zákazníky třeba i platícími, možná vyzkoušeli třeba jenom demo a možná ve spojitosti s tím, co tady dneska si říkáme, bych se podíval na ty segmenty, kde se mi to protíná. Jestli ti zákazníci někteří vlastně jsou blíž těm mojím ideálním a ty bych třeba kontaktoval potom prioritně. Dokonce bych se zamýšlel i nad tím zákazníkama, který jsme vlastně dřív oslovili, ale oni se zákazníkama našima nikdy nestali. A to znamená, ať už jsem to udělal já jako obchodník, že se podívám, s kým jsem mluvil za poslední rok nebo dva dozadu. No, do jisté míry vlastně mi může dát větší příležitost, že prodám vlastně zákazníkovi v téhle chvíli, který mu jsem neprodal před půl rokem, než naopak, že prodám zákazníkovi, který mu jsem před půl rokem prodal, protože ten přece třeba bude spokojený a on už ten můj servis má. Zatímco ten, který ho před půl rokem jsem nezachytil, tak teďka třeba ta situace bude jiná. No a především bych se nad tím nezamýšlel jenom takhle sám za sebe, jako obchodní, ale koukal bych se vlastně i po svých kolezích, ať už stávajících. A tam samozřejmě to může být určité jako určité hranice, já mám nějaký segment zákazníků a tak, to je v pořádku. Koukal bych se hlavně na ty bývalé kolegy. Oni když odejdou, tak samozřejmě je tam nějaké předávání zákazníků, je tam předávání materiálu, ale popravdě v těch firmách, co jsem se kdy setkal, ty materiály většinou leží ladem. On se vždycky hrozně dbá na to, aby se to všechno předalo, aby to bylo, ale když potom se do toho jako více zabřednete, podíváte se prostě do, ať už to bude CRM, nebo to bude Excel, nebo cokoliv, co vlastně komunikovali vaši bývalí kolegové, tak najednou vidíte, že třeba tam byli zákazníci, kteří můžou být pro vás velmi zajímaví. Vy byste k ním přistupovali jako ke cold leadům a přitom vlastně už tam historicky komunikace byla. A i kdyby to byla komunikace s někým, kdo třeba není váš decision maker, tak když se odvoláte, že tady pan Novák, kolega a vy na ní navazujete, tak jestli by vás ten člověk mohl třeba propojit nebo navigovat, s kým se pobavit, tak je velká šance, že vám bude chtít pomoct. Vlastně dneska jsme se ani tak nebavili o inbound leadech, o těch příchozích, které přišly díky třeba marketingu. Tak to je zase další skupina, na kterou se můžu podívat. Bohužel, jenom krátká vsuvka, inbound stále dneska nefunguje tak, jak by měl fungovat. To znamená, že se zákazníci, kteří vlastně dají na jeho zájem na základě marketingu, tak si nekontaktují okamžitě.
Správně ti zákazníci by si kontaktoval prakticky hnedka, třeba během minuty, dvou, protože v té chvíli to mají v hlavě. Spousta lidí si říká, není to hloupé. No, není to hloupé, naopak v té chvíli jsou otevření, jsou tam popovídat. Bohužel se stává často, že jsou kontaktováni třeba až druhý den nebo dokonce třeba nikdy. To je zase další databáze potenciálních kontaktů. Takže podívám se vlastně, kdo kdy si třeba stahoval naše demo a podívám se, co to je za firmy. V jakém jsou stavu, jestli to už jsou naši zákazníci, jestli nejsou, proč nejsou a tak dále. Dost pravděpodobně tam mám třeba i na ty lidi kontakt. Oni tam na sebe nechávají e-mail, nechávají tam telefon. To znamená, tady je naprosto v pořádku, když si jim ozvu, zeptám se, jaká u vás teďka plánuje situace, jak to řešíte, přemýšleli jste o tom a tak dále. Co bych se ještě zamyslel? Zamyslel bych se tedy nad sociálními sítěmi. Zase jsme se jich dotýkali. Nicméně prostě lidi, kteří jsou na LinkedIn a kteří splňují můj profil ideálního zákazníka. Já mimochodem tam docela rád používám jako spouštěč konverzace, že se prostě podívám na toho člověka, co on na sobě má uvedeno na profilu, v případě, co třeba, když je aktivní na tom LinkedIn, tak co třeba o sobě psal, jaké posty vyprodukoval nebo třeba co něco komentoval. A pokud je to něco, co mě zaujme a co dává smysl jako z toho biznesového pohledu, tak to je nejlepší otvírák. Protože vás prostě něco zajímá, tak to můžete okomentovat, nebo můžete tomu člověku rovnou napsat. Tady, co jste psal, já třeba s tím souhlasím z půlky. Z druhé půlky mě napadlo, že u nás to máme tak a tak. Je to něco, kde vlastně okamžitě dávám najevo, že ten člověk mě může respektovat, že jsem kompetentní. A vzhledem tomu, že na tom LinkedInu, když funguji správně, mám vyplněný profil, tak jsem pro ní i důvěryhodný. Není to pro ní neznámá tvář, někdo domů volá studené číslo, které vezme a netuší, co se děje, ale naopak se může podívat domů, píše. A působí to jinak. Zamyslel bych se ještě nad několika bodama. Zamyslel bych se, nebo bych hledal firmy, kde třeba v poslední době došlo k zemětřesení, kde se vyměnili lidi, kde přišli nějací noví decision makersi, nějací říkujeme, fresh, mladí lidé, kteří prostě mají tu chuť něco měnit. Dokonce se může stát, že třeba najdete lidi, kteří tam jsou jenom jako interim a kteří tam jsou na určitou dobu a mají určité konkrétní cíle. Pokud takového člověka chytnete a zároveň ten člověk má vlastně za cíl udělat něco, co způsobuje váš software, váš produkt, tak je velmi dobrá šance, že se s váma začne bavit, ale mi ta konverzace bude velmi, velmi exaktní. On se prostě zeptá na to, jestli tam má nějakých 5 funkcí, 5 parametrů, které přesně potřebuje. A pokud se na tom shodnete, tak je velmi dobrá šance, že začnete velmi rychle bavit obchodní. Takže na základě toho, co jsme si doteďka řekli, tak už vím, že musím oslovit x nových zákazníků, abych dorovnal tu ztrátu v prodeji, kterou mám. Už vím, kde všude mám hledat ty potenciální zákazníky a potenciální kontakty. A jak to mám jako sales manager zprocesovat? Já to zkusím uvést vlastně v bodech. Na začátku bych si měl uvědomit jeden princip, a to je, jak složitý mám ten obchodní cyklus. Pokud mám drahý produkt, pokud to mám komplexní, tak je pravděpodobné, že budu mít na tom trhu v celkovém měřítku méně zákazníků. A tím pádem vlastně veškeré to plánování tak bude více precizní. Na každou tu jednu firmu budu nad ní trávit více času, než když naopak mám nějaký software, který prodávám třeba za 1 000 korun měsíčně, a kde těch potenciálních zákazníků, těch správných, mám třeba 10 000. V každém případě, a platí to tedy pro B2B, jak se bavíme, v každém případě já teda za prvé potřebuji si dát dohromady ta kritéria, podle kterých ty firmy budu hledat. Za druhé, začnu si ty firmy vyhledávat. Za třetí, ty firmy, co jsem si vyhledal, může být třeba několik stovek, několik tisícovek, tak si je potřebuji rozstřídit, aby to nebyla jenom jedna hromada firem, ale abych v nich dokázal filtrovat, abych se v nich dokázal najít, vědět, se kterýma se bavit a se kterýma se nebavit. Jakmile si tohle to udělám podle určitých kritérií, tak začnu dohledávat klíčové osoby, decision makery. Většinou třeba na tom jejich LinkedInu nechám se třeba propojit a podobně, to už jsme si řekli. Za další krok, já potřebuji, a teďka se dostávám právě k té komplexnosti, tak vědět, jestli si potřebuji ten domácí úkol dělat více do hloubky a ten research těch firem skutečně udělat tak, že třeba projdu jich účetní závěrky, a nebo jestli naopak je to něco, kdy mi stačí prostě velmi jenom základní informace, že ta firma dělá v určitém oboru, má určité tržby a já můžu jít hnedka dál.
Tohle to velmi pravděpodobně bude dělat ještě někdo jiný než ten obchodník můj. Ten obchodník by k tomu akorát měl přijít, měl by například na to kývnout nebo naopak odmítnout některé firmy a říct, hele, tady nám to jako sedí, tady to nesedí. Aby ten proces vlastně výběru těch firm nebyl bez toho obchodníka, aby se nestalo, že tam udělám nějakou kritickou chybu, kterou později potom budu těžko vracet, protože bych se musel vracet o několik kroků nazpátek. Se naopak potom starost toho obchodníka, tak ten obchodník musí být schopný si připravit, já tomu říkám sales deck, to znamená, aby věděl, co bude tomu zákazníkovi říkat, když se s ním potká na telefonu nebo na schůzce, co má napsat do e-mailu, aby každý e-mail nedatoval zvlášť, ale aby to měl třeba předpřipravené a byl schopný potom odbavit právě většinu množství zákazníků za relativně vlastně kratší čas a zároveň i konzistentní, aby to mělo určitou kvalitu. A v neposlední řadě v tom sales docu bych zmínil náš oblíbený FAQ, nejčastější otázky, které, nebo námitky, které od těch zákazníků přicházejí. A na to ten obchodník vlastně byl připravený od začátku. Po případě je to něco, co si vlastně velmi rychle začne doplňovat, když s těmi zákazníkama začne mluvit. Protože vědí, že z 10 zákazníků mělo 8 jednu námitku, tak tu námitku na ní musí být 100% připravený a musí prostě o půlnoci, když ho zbudíte, tak být schopný na ní odpovědět. A když vlastně tohle z toho má připraveno, tak potom už je to o tom, že ten obchodník obchodník neprodává. Že ten obchodník se potřebuje nejprve totiž skontaktovat s těmi svými potenciální zákazníky. A to znamená, že potřebuje budovat důvěru a potřebuje ukázat, že je kompetentní. A já si takového obchodníka představuji jako investigativního novináře. To znamená, že on se potřebuje chytře ptát, potřebuje nechat mluvit ty lidi o sobě, protože lidi rádi mluví o sobě, když jim dáte tu příležitost. A musí si nechat umět poradit, nechat se nasměrovat, prostě konverzovat s tím člověkem, poslouchat ho, vést dialog. V neposlední řadě bych asi zmínil, když tenhle ten obchodník, a zvlášť pokud má ten seznam těch firm, které třeba něco ověřuje, tak musí být velmi opatrný na domněnky. To znamená, když se setká s dvěma zákazníkama, kteří mu řeknou a pak se setká se třetím, který mu připomíná ty předchozí dva, tak je velmi snadné propadnout tomu, že ten třetí to bude mít přece stejně. To znamená tu domněnku mít, ale neověřit si ji. Na to si obchodník musí dát velmi velký pozor a jít tomu naproti, de facto jít si proto, aby ten zákazník to skutečně vysvětlil, jak to je, aby ten obchodník prostě jenom nepracoval s tím, co si myslí, ale co nemá ověřeno. Díky, Martine, za tvoje vhledy, za tvoje zkušenosti, díky moc za tvůj čas. Jsem rád, že jsi dneska přišel. Jo, koukám, že ten čas už máme teda po, tak omlouvám se, jestli jsme to takhle přetáhli. Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Máte tipy na témata anebo hosty podcastu o B2B prodeji? Dejte mi vědět na martin@martinbednar.net.